Pusy, no, ještě mi povíš něco, dáme druhý díl. Jo, teda, ještě něco. Řekni to, všecko to řekni. No, všecko řekni. Všechno řekni. Nabonzuj to. No po 8 hodinách spánku ještě zíveš? No nabonzuj to. Pustíme to babičce. Taky to všechno řekni. Řekneš to všechno babičce? Co? Babi. Vovany. Babičce to všechno řekne. No, pustíme jí to. Tak se jí aspoň zasměj na kameru. Zatni si aspoň na kameru. Zatni se jí. Zatni si babice na kameru. Jo. Kde? Ano, pojedeš za babi a za dědou pojedeš. Pojedeš za dědou v nedělu? Ale. Jo. Pojedeš? Pojedeš si za dědou? Za babičkou, že? Pojedeš si za něma podívat? Všecko jim to řekneš, že? Postěžuješ si na nás? Budeš si na nás stěžovat? Hele, na koho jako vyplazuješ ten jazyk, mě řekni. Co? Kdo tě to naučil? Kdo tě naučil vyplazovat jazyk? Řekni táta. Táta mě to naučil. Jo. No. Ufá. To jsme to výřečnosti skončili zase. Zase jsme s tím skončili. Zase jsme s tou výřečností už skončili. Řekni něco pěkného ještě. Řekni ještě něco hezkého. Co?